Tak jo, čteš správně. Dneska se budu asi učitel nebo jakoby doučovat, protože už jsem jezdím nohou dopředu takhle a já ho jednou ustál takhle. Takhle jsem ho ustál. No to tam jde vidět. No a takže dneska půjdem pojezdit a prostě zkusit se to naučit a dej like odběr a jste si myslí, že se naučím, tak napiš do komentáře a jedám auto teď. No a dej like odběr a tady to video bude lepší než ten skuterček, protože já na to koukal. Bylo to hrozně natočený, takže sorry a jdem si dát asi wallride a ona spadla. A mně se to nechce postavovat, takže si jdem zkusit tailwhip. Super, no. Napiš do komentáře, co si myslíš, že dělám špatně. A dej mi nějakou radu, prosím, protože I don't know a přijde mi něco, že dělám špatně. Takže ty jo, jsem to dával líp předtím. A jinak poslouchej ten zvuk. Perfekt. Jsem to dotáhl. To je skvělý. Jinak je fire. Mňam. Mňam. No. Pokus číslo, nevím. Od teď to bude pokus číslo 1. Pokus číslo 1, tailwhip. Kámo, co to je? No, já fakt nevím, jako. A jo, počkej, já nepočítám ty pokusy. Tak od teď číslo 1. Jo, teď už to fakt budu počítat. Takže pokus číslo 1. Pokus číslo 2. Já nevím, jestli to mám jako. Pokus číslo 3. Dáme třeba 20 pokusů, nebo uvidíme. Tak, pokus číslo 3. I don't know, kámo. Já to zkusím hopem, a ne bunny hopem. Takže jdem. Stejně jsem to udělal bunny hopem, tak teď hopem. Tak to už vůbec ne. No, nevím, kolikátej pokus to byl. Já to spočítám na záběru, takže si to tam to propočítejte. Nebo já to tam propočítám. No, já bych dneska pojezdil něco jiného než jenom tailwhipy, takže jinak zkusíme nějaký manuál, Hang 5 nebo jak se to jmenuje. Takže manuál bychom měl dělat nějak takhle a já ho dělám takhle. S tou jednou nohou, že? Mně to takhle absolutně nejde. No.
dlouhý. Zkusíme nějaký, I don't know co. Boom. Já vím, co jdu zkusit. Dám jakoby fejky. Zkusím se otočit. Čekajme. Jo, to bude. To bude. Dáme si tail whip. Ano. Čekej. To dneska mi to nějak najde. Jo. Haha. To mi nejde ještě 108 a 108, abych se otočil zpátky. Tak jo. A fakt mi dejte prosím tu radu. Já vám teď nemůžu dát jakoby záběr z toho. Máte ten z POVčka, ale tak se to bude stačit. No. A já vám furt slibuju, že zajedem někam jinam, ale vždycky na to zapomenu. No, takže dneska to je jedno, dneska se učíme tail whip, jakoby. A teď zkusíme zajet sem a dát to třeba z obrubáku. Třeba to bude dobrý. No, ne, ono dáme auto. Tak my to z obrubáku nedáme. A mě štve. Jdeme se podívat na pump track. Pojďte. Dáme nějaký pokec, co? My jsme mohli, no. Hele jo, manuál bez jedné ruky. One hand manuál. Počkej. Na to musím mít asi trošku rychlost, ne? To je hrozný. Ty krása. Tady odložím koloběžku. Jdem tady projít pump track. Protože, co vím, tak jsem dlouho nejezdil na kole ani na minibajku. Dneska bych se mohl zajezdit. Třeba na minibajku aspoň. A on je třeba kámoš, s kterým jezdím hodně. Jmenuje se Adam. Takže Adame, zdravím tě. Tak je teď na dovolený, nebo já nevím, jestli furt. Ale já no. Nějaký pán tam, víš jak. Nevím, jestli to vidíte. No, jak jsme se to ukazovali, takže tady se jede. A teď to je už zase docela zarostlý, tady jsou kopřiny. A jumpík, ale on byl vyšší. Oni ho nějaký, já už vím, kdo to zničil. Ale já nebudu tady to jmenovat. Bylo to, kámoši to zničili prostě, já nevím proč. Ale bylo to vyšší ten skok. Bylo to nejlepší, fakt. To možná zase někdy opravím. Jo no, tak ještě zkusíme ten tail whip. Něco kolem mě lítá, sakra. Tak tail whip. Oh. No, tímto já ukončuju video. Dneska to bylo bídný taky, ale chtěl jsem vám něco natočit a rozhodl jsem se, že zkusíme tail whip. No, takže čau, dejte like, odběr a zdarit spadet, hoši.
Takže čus.